No, zase do práce. Musím jít budit asi i sekru. Segra. Co se děje? Musíme jít do té práce přece. Jo, no. Tak pojď. Jo. Ach jo. Hele, Segra, to je něco pro nás. Pojď rychle. Ahoj, Julie, co se stalo? No, našla se je malinká divinka. Téměř asi 5 až 6 let. A právě teď odnáší. Oběť se našla ve 3 hodiny ráno. No a vyšetřuje to stejný FBI. FBI? Co? To víš. FBI prostě musí být každý případ, u kterého jsme prvními. Já nesnáš FBI. Jo, já taky ne. No ale FBI to... Domluvím se, že to budeme pracovat společně. Teda už jsem se domluvila, takže na tom budete pracovat společně. Jakože s FBI? Jo, jakože s FBI, no. Ale jinak na velení to máte vy, jako z našeho. A stejně tam budete jenom vy dvě, no. No a... Jsi nastydla, radši si dej volno. Když by to tak šlo. No ale už asi taky půjdu domů, no. A budu na počítači. Myslím to řešit, nemyslím jako nějaký puberťák. To, že nám o tom neřekli. Jo. No nic, ale jdeme to řešit. No jo. Pojď se podívat, jestli tady nejsou nějaké důkazy od zločinu a tak. Jasně. Co to je? No ale vezmu to asi na vyšetřovnu. Na policii prostě. A než mi to musím ukázat Segře. Segra! Segra! Co je? Něco si našla? Tohleto. Mohli bychom z toho odebrat otisky. To je úžasné. Dobře. Znáte si jasně. No, ale asi už půjdem na to vyšetřovnu. Jo. A to je ta Abby. Jsem tu. Co potřebujete? No, chceme, abyste šla do laboratorky a odebral tohle otisky. Jasně. Už tak už letím. Zajímalo by mě, jestli to vážně je nějaká stopa a nie nějaký jenom pohozený odpadek. No, to by mě taky zajímalo. Bylo by fajn, kdyby se na tom našly nějaký otisky podezřelého nebo tak. Jasně. A proč? No třeba bychom byli lepší než FBI, vyřešili bychom to líp než FBI, dřív prostě. To by bylo úžasné.
Hej, prohlédněte to tady, jestli tak nebo nějaký důkazy, aby jsme to našli. Slyšela jsi to? Co to je? Nevím. Holky, FBI šla k nám i bez dovolení, prostě jen jsem tak vtrhla. To je není možné. Co budeme dělat? Máme přece ten důkaz. A důkaz? A kde je? Stopu to myslíš spíš, ne? Jo, ale a kde je? V FBI laboratorce. Tam naštěstí nikdo nemůže. Bez hesla. Čau. Už jdou. Rychle. Hej, vy jste taky policajtky. Udělte, ať můžeme to. Au. Hele. Ona tady furt stojí. Co mám dělat? Prostě jí zblať. Neměla by být FBI něco jako policie. Dělá, ale tu ty prostě chtějí, aby to řešili jenom oni. A když to řešíme my, tak prostě udělají cokoliv, aby získali všechny naše stopy. Tak to je krutý. Hej. Co vy tady jako děláte? Tohle od teď je to náš, na tu ten případ je tohle naše pracovna. Co?